Prezidentka nebo nápad na prezidentku vznikl už v roce 2016, když jsem dodělal pohádky pro Emu. Už tenkrát jsem měl nápad, že vlastně by bylo fajn udělat film, kde bychom měli vlastně českou prezidentku, protože mi to přišlo vlastně zajímavý tenkrát a neotřelý. A začali jsme se o tom bavit s paní producentkou už tenkrát. Pohybujeme se v žánru jako opravdu romantického filmu až komedie. Ale pro mě bylo strašně důležitý vědět, že tady tahle postava, tenhle ten charakter toho člověka je opravdu někdo, kdo bytostně cítí potřebu jako něco měnit, pomáhat a skutečně má jakoby charakterový kvality, aby mohl být jakoby prezidentem, aby prostě věci určitým způsobem cítil potřebu dávat dohromady, jako do pořádku. My jsme vlastně o nikom jiným ani neuvažovali a s Aňou jsme se o tom nápadu bavili už tenkrát, protože jednak jsme spolu chtěli točit po pohádkách pro Emu a bavilo nás to. Aňa má vlastně neuvěřitelnou vůli a je velmi přímá, velmi, velmi otevřená. Hrozně mě tyhle její vlastnosti baví a je v tom opravdu výborná. On se mě bojí totiž. On to říká, bych to nikdy neřekla, on to říká, že se mě bojí, tak si možná představuje, že jako někdo, jako, kdo na něj asi si na něj působí nějak jako autorita, tak asi mě tak to vnímá. Jako nevím, mě to hrozně baví, jako, mně to přijde jako zábavný a vlastně točili jsme spolu film Pohádky pro Emu a zase se vracím k tomu žánru, ale to je hrozná, jakoby, to je odpočinek, to je taková radost. To, tam vlastně člověk nemusí dělat ty vážné, hluboké přípravy, jako, jo, nebo já se tomu věnuju stejně, ale vlastně se těším spíš na to, jak si jako zablbneme, co si vymyslíme za fóry a asi jsem Rudlu minule nesklamala, tak by to zase dal do ruky. No. Kolikrát se spolu neshodneme, ale vlastně je na tom super to, že ona opravdu si umí ty věci odargumentovat a to se mi na tom líbilo, vlastně my jsme vůbec neuvažovali o tom, že by to byl někdo jiný.